myslím si, že do takového pořadu se pozvání neodmítá. V podstatě je to dobrý pořad, vynikajícím moderátorem a ani by to nebylo vlastně úplně slušný, protože myslím si, že Honza Kraus udělal hodně pro jako takovou nějakou kritickou reflexi naší společenské situace a člověk má možnost, když je to tedy humor, tak tu humornou stránku sdělit svůj názor na svůj život a na život, který ho obklopuje. Navíc teda Honza je můj dlouholetý kamarád a je to člověk, s kterým nás nějakým způsobem pojí podobný názor na život. Tak já to jako by přesně nevím, protože jsem tady byl naposled, tak jsme dlouze poctivě probírali okruh otázek a nakonec se mě ptal pořád jenom na moje vlasy a na pleš, tak to bylo úplně mimo. Takže se dá předpokládat, že to bude cokoliv, ale já mám za to, že se asi dotkne návštěvy našeho čínského drahého bratra a že se možná bude ptát tím pádem i na kroky, zejména v oblasti zahraniční politiky našeho pana prezidenta. Nevím, předpokládám. No, tak jako úplně základní otázka je, by se pojela například k tomu, zda je pro ně jednoduché, anebo zase to musí připravovat, žertovat na téma naprosto neudržitelná katastrofální situace, v které jsme, jo. Vykřesat z toho humor, to není jednoduchá věc. A moje otázka zní, zda ho to prostě napadá, za to improvizuje, zda prostě má tu schopnost jako generovat, jakoby, nebo transformovat tu situaci do humoru na místě, nebo jestli se na to musí připravovat třeba a vyhledávat si různé věci na internetu a tak. Jo, no tak to já s tím natáčením už mám tak dlouhodobé zkušenosti, už mě to provází 40 let, že to vlastně neřeším. Slovo těšit se naprosto neodpovídá. To, když tak by má na místě tréma, že jo. Myslím, že málo kdo se jakoby vyloženě byl schopen těšit. I když já už toho někdy schopen jsem, dneska se docela těším, teda těším se právě na ty jeho otázky, ale spíš jde o to, že člověk se obává, aby dokázal v tak krátké době, která v takových pořadech je, pro to vyjádření, vyjádřit vlastně to, co chce, jo. Aby nezačal říkat nějaký hlouposti, který by ho potom při odchodu domů mrzeli.